Díky. Mám ti říkat Markéta nebo Markéto? No, Ako sa ti to páči. Tak díky, Marky, že jsi přišla na tenhle podcast teda. Vidím tam pejska vzadu, ti tam chodí zrcadle. Super. Díky, že jsi udělala čas. Moc obdivuju, co děláš. Jsme se seznámili teďka nedávno před pár měsíci a sleduju tě teda hodně na Instagramu. Vidím, jak vytváříš krásné videa a pomáháš lidem. Tak mi přišlo super, že bychom udělali tenhle podcast a mohla by si říct trochu více o sobě, co děláš a proč to děláš, jestli by ses mohla trošku představit a vezmeme to odsaď. Já pocházím z pole profesionálního sportu a jestli mi něco ve sportu chybělo, tak to byla podpora. Každý si nějakým stylem hrabal na tom svém vlastní písečku a bohužel, když jsem přišla do oblasti podnikání, tak mě velmi mrzelo, že to bylo stejné. Ale jak se říká, tak vždycky ty naše nejtěžší věci, kterými si procházíme, to, že jsem se cítila sama, bylo zároveň tím největším darem, protože to pro mě byla touha vytvořit si kolem sebe v uvozovkách nějakou jako business rodinku, ve které by byl vlastně ten support a ta podpora a to sdílení normální. A to je také důvod, proč vlastně vznikla i firma Podnikání pro holky, jejich hlavním záměrem je vlastně vytvořit bezpečný prostor, kde bude podpora a spolupráce nad konkurencí úplně běžná a jsem ráda, že se nám to takhle daří. Ok, super. Když mluvíš o tom podnikání pro holky, tak jak dlouhou dobou si vytvořila tuhle firmu? Jak dlouho už to děláš? 2,5 roku. Strašně to letí. Dneska jsem se dívala na LinkedIn, vlastně jak dlouho už to je. Přitom mi to přijde, jako by to bylo včera, co jsem fakt docvičila lekci jógy na Bali a přišel mi nápad a já v ten den zakládala firmu. Jakože takhle rychle to bylo. A zrovna jsem si připravovala nějakou přednášku na jeden vlastně event a vzpomněla jsem si, jak je vlastně důležité dělat věci dříve, než víme, co děláme. Protože poté do toho jde rozum a přemýšlení a moje životní motto je skoč a pak se uč létat. A pokud skočíme, tak vždycky najdeme způsob, jak ty křídla roztáhnout. No super, super, tak to máme stejné, to jsem rád. Že já vidím hodně lidí, hodně přemýšlí nad vším a chce mít všechno precizně udělané, než něco začnou prodávat, ať už je to produkt nebo servis. A říká se, že když už je to hotové, krásně, tak už je pozdě, že? Má člověk začít, když to není hotové a učit se, jak jde, že? Takže určitě nejdůležitější je ta akce a to ty děláš, což je super. A, takže ty jsi zaměřená teda s tím tvojím podnikáním pro holky, teda na holky? Takže já jako kluk se o tebe nemůžu učit? Název je matoucí, ne, ten můj prioritní fokus byl samozřejmě jako primárně jít v rámci komunity holek, nicméně dneska spolupracuju i s řadou firem na komplexních marketingových strategiích a tak. Spíš mi přišlo jako fajn mít to místo a vůbec záměrem toho místa je tam fakt jako najít všechny ty informace, které ten člověk potřebuje k tomu, aby se mohl odrazit a aby poté mohl jako kontinuálně letět tam, kam chce. A tady je to, k čemu se dostávám, každý chce i od toho podnikání trošku něco jiného. Někdo chce makat 7 dní v týdnu, někdo chce makat 3 dny v týdnu a to se prostě snažím normalizovat, že je úplně v pohodě, že někdo nechce prostě budovat brutální hasel a brutální firmy, ale že mu stačí méně a že je to vlastně úplně v pořádku. Takže jako mým cílem je vlastně, aby tam každý našel to, co potřebuje. Nicméně v rámci jako firem dneska makáme na automatizacích, funnelech a prakticky všech jako záležitostech, které jsou s e-learningem spojené. Ok, super, to je paráda. A kde ses to všechno naučila vlastně, když mluvíš o těch marketingu a ty máš velký following, děláš to jenom 2,5 roku, mluvíš o funnelech, no, někteří lidi ani neví, co to je funnel. Kde ses to všechno naučila? Krásný. Já vždycky říkám, že nikdy nezačínáme od nuly a že nás ta cesta vždycky vede tam, kde máme být. A já jsem na sociálních sítích působila velmi aktivnější od roku 2013 a zní hrozně, když řeknu, že je to 13 let zpátky. A to velmi aktivně, protože už tenkrát pro mě byly vlastně sociální sítě nástrojem, které mi pomáhaly vyčnívat v očích sponzorů a dívat se na sociální sítě z hlediska tvůrce. Já jsem měla možnost spolupracovat fakt s velkýma známýma českýma značkama a pro mě to byl už tenkrát nástroj, jak se prostě z vesnice, však to znáš, jako zviditelnit a dostat vlastně dále mezi jako nějaké potenciální sponzory, partnery a podobně. Takže to byla vlastně úplně první možnost, když jsem se tam dostala. Já už jsem v roce 2017 poté launchovala vlastně i svůj první merch, který byl tenkrát pro moji běžeckou komunitu, který jsem také jenom skrz sociální sítě prodávala. Už tenkrát jsem launchovala i svůj první digitální produkt v rámci e-booku, který jsem prakticky hned přes Instagram prodala téměř 100 kusů a to mi nebylo prostě ani 19, jo. Jsem byla mega kuře a potom mi někdo řekl, že má mít jako
na vysokou školu a já jsem prostě viděla, že ty možnosti jsou jako úplně jinde a stála jsem se zatím, ne všichni to tenkrát chápali, ale směřuju to spíš k tomu, že vlastně aniž bych tenkrát o marketingu něco věděla, tak se mi v tom dařilo a já jsem věděla, že pokud se sportem skončím, že to bude přesně sféra, kterou budu chtít jít dál a o to víc mě mrzí, když prostě vždycky vidím rádoby marketáky, kteří jsou prostě v obolu půl roku, rok, natočí pár dobrých videí na TikTok a jmenuji se marketáky, jo, prostě pod marketingem se dneska skrývá mnohem víc, než jen prostě jako videa, nějaká produkce, ale vůbec jako i třeba offline marketing, který dneska taky jako řada lidí dělá a je to úplně v pohodě, když se to propojí a je fajn vždycky i pro lidi, kteří si nějaké experty vyhledávají, aby se dívali na ten background a nejen to, co o sobě jako člověk řekne. Jo, jo, určitě, určitě. Protože těch, já si myslím, že teďka to byl asi největší boom v roce 2023, že asi nejvíc marketingových agencí snad vzniklo, kteří pomáhají lidem v rámci tohodle. Jak jsi říkala, jako podívat se na to background, a jak by si třeba rozlišila, protože může být někdo, kdo třeba pracuje, příklad by pracoval s tebou 10 let a potom si založí tu svoji firmu, kterou má třeba jenom toho půl roku, tak potom by se třeba na to background dívala v rámci jakože toho testimonial třeba od tebe, nebo jak bys to třeba... V rámci celé tého cesty, toho člověka a určitě já na to velmi narážím, protože těch jako lidí, co si chtějí nechat ten marketing někým dělat, je strašně moc. A je to s takovou tou vizí, deleguju někomu své sítě, abych měl čas. Ale je to bullshit, pokud člověk tomu sám nerozumí, tak nebude schopen absolutně vyhodnocovat, jestli to funguje, jestli to nefunguje, jestli mu ty peníze stojí za to a tak. A můžu říct, že jako agentury fakt nejsou levná záležitost. A proto já se fakt i s foundry, kteří fakt nemají ten čas, tak se jim snažím domluvit to, nauč se to, nemusíš to dělat do nekonečna, ale ty to potřebuješ pochopit, protože co se ti bude lépe delegovat, to, čemu vůbec nerozumíš, nebo to, čemu alespoň částečně rozumíš. Takže já na to mám jako trošku odlišnou perspektivu, že se fakt snažím i jako těm klientům, co fakt jako dneska mají velké firmy, jako aspoň je vést tomu pochopení a aby oni se vytvořili ten systém, který budou moct předat dále, protože velmi často proč sociální sítě nebo delegace nefunguje, no protože ten člověk ten systém nemá a očekává, že přijde někdo, kdo ten systém bude mít. Zvlášť u osobních značek, je to strašně těžký a já můžu říct, že se mi až teďka po 2,5 letech povedlo najít systém, jak vlastně moje sítě delegovat tak, který jako firemní, že vlastně to fakt běží jako bez mě, ale vlastně trvalo to 2,5 roku, než já jsem sepsala jako Lego návod. Jasně. Jo, jo, to určitě tomu rozumím. Teď jsem měl byl v kontaktu s určitýma lidma, kteří, že no, my ti budeme dělat sociální sítě, příklad, a to bylo 2 roky zpátky a já jsem se jich ptal třeba a říkám, no dobře, a jak dlouho to děláte vy? No, my jsme teprve začali před 1,5 rokem, no, ale můžu mít, řekněme, nějakou expertizu v tom, říkám, dobře, jasně. Potom se ptal samozřejmě, kolik berou, jo, nebylo to levné, já jsem si je teda nenajal. A potom jsem se vlastně díval na ně, vlastně jak dělají oni sociální sítě jakoby svoje a viděl jsem, že třeba jednou něco dělají, jednou něco nedělají, teďka tam byly takové gaps větší. Já si říkám, no dobře, mám si najít od někoho, kdo to vlastně ani sám nedělá pro svůj biznis, tak to mi přišlo takové celkem docela divné. Co chci jakoby na to navázat, že si říkáš, že vlastně chceš, aby to ti lidé pochopili, aby věděli, o co jde, tak příklad bychom vzali třeba můj příklad, protože o svém vím celkem dost. Ze začátku jsem dělal, ze začátku jsem to nedělal, protože jsem to nechtěl dělat. Jako každý. Říkám, co tam mám, já nevím, o čem mám psát a videa mám dělat, já nevím mluvit na kameru, to bylo no, těžké začátky. No ale potom jsem si říkal, no dobře, máme ty domy, tak budeme o tom něco psát a tak dále. Tak jsem potom jakoby to začal trošku dělat, ale jakoby je to celá jakoby time consuming, že bere mi to docela dost času, abych nad tím přemýšlel. No a tak potom teďka spolupracuju s někým, kdo mi aspoň jakoby dělá nějaké 2 posty denně a plus já si potom dělám mezi to něco. A co třeba více člověk by měl dělat, aby nějak jakoby mu to více fungovalo, aby mohl to vytvořit nějaký, já nejsi máš nějaký tip nebo dva, co třeba člověk by mohl dělat, i kdyby to dělal sám všechno, jako v rámci sebe, jakoby, aby neopakoval tu stejnou chybu, že se třeba nikam neposouvá. Takhle, já vždycky říkám, jaké má člověk očekávání, to je moje první otázka, a druhá otázka, jaké má možnosti. A teďka příklad, pokud někdo mi řekne, hele, chci masivně růst, ale moje možnost je, nemám absolutně na to, abych dával peníze do reklamy, no tak ti řeknu, hele, budeš prostě muset postovat 2-3 posty denně.
A teď oni se zděsí. A já říkám, nevadí. A teďka máš jedinou možnost. Buď prostě snížit své očekávání nebo zvýšit svoji akci. Tady není nic mezi tím. Stejně tak vlastně, když někdo přijde a ví, že třeba ten prostor fakt nemá časový, ale má ten budget, který může do té placené reklamy dát, tak proč si tu cestu neusnadnit? Takže já třeba, já se dívám jako na placenou reklamu a organiku, ne jako to nebo to, ale proč to jako nedělat spolu. A já prakticky jsem skočila do reklam hned začátku. Reklamy jsou třeba věc, které já rozumím, ale sama si je třeba nedělám, protože vím, že jako ostatní lidi v tom mají mnohem širší přehled a můžou se na to jako dívat i jako z vyhodnocování lépe, ale vlastně vzala jsem to i hned jako takový prvek společně, který se dá využít a chápu, že třeba na zahraničním trhu, v tom je výhoda být v Česku, reklamy jsou velmi levné v porovnání jako se zahraničním trhem, což je třeba jako jedna z výhod, když jako lidi i váha, jestli jít na český trh nebo zahraniční, tak já vždycky říkám, že když je člověk sakra dobrý v Česku, takže všechno roste strašně rychle. Protože je to prostě jako jednodušší. Dobré vědět. Já jsem to díš hodně lidí takhle přetáhlo. Já jsem totiž přemýšlel, já jsem aj mluvil s jedním, co dělá property. On tady kdysi bydlel, Adam. Já jsem s ním jednou dělal interview na jeho vlastně YouTube a potom jsem mu říkal, že přemýšlel si někdy učit lidi o property jakoby v Česku. On jim pomáhá kupovat nemovitosti tady a já mu pomáhám taky s tím tady. No ale říkal, no, že to zkoušel lidi trošku učit na to, ale že ho to nebaví s těma lidma moc, to taky, jakože to je těžké. Tak mě to jakoby napadlo, ale zase si říkám, no jo, no, to je zase další aktivita, že všechno dělat v češtině. Ono je to samozřejmě... No ne, je hrozně důležité si fakt zvolit směr a pokud já bych měla ten base v té angličtině, tak já bych jako u toho zůstala a dost pravděpodobně bych to dělala, jenže říkám, přišla jsem o dva své anglické účty, které jsem prostě, přišla jsem o ně kvůli mým názorům, takže doporučuji se k ničemu nevyjadřovat na sociálních sítích k ničemu, ale prostě mělo to tak být, no. Aha. A ještě se vrátím k tomu, jak jsi říkala, že dobře, když máš ten budget, tak musíš samozřejmě zainvestovat do reklam, což musím říct, že jsem taky zkusil a už jsem dal spoustu peněz do nějakých ads, ale upřímně jako nevedle to až tak, kde by jsem chtěl třeba, protože tomu nerozumím až tak. A další věc, jak si říká, no nebo postovat třeba častěji. Já jsem třeba dlouho jsem věřil tomu, že někdo mi říkal, no musíš být jakoby konzistent a dělat aspoň jakoby jednu post denně. Tak já jsem dlouho dělal jednu post denně, aspoň jednu post denně, protože samozřejmě člověk ze začátku nechce dělat nic, pak nějak to. A teď jsem nedávno právě joinul jeden kurz a Brandon Bouchard říkal, že... Prosím? Ten je skvělý, mám ho ráda. No, je super, no. Teďka jsem si najmul jeho kouče vlastně, dneska s ním mám session. A vlastně on říkal, že vlastně, že třeba mám dobrý, jako on to tak říkal sami pro všechny, že třeba máš dobrý content, víš, o čem mluvíš, je to super, ale jde o to, že tam je tolik lidí, co postuje, takže třeba není o tom, že to... že si řekneš, no nikdo to nelajknul, nebo nikdo to nešernul, nebo něco, že to není o tom, že to není dobré, ale on říkal, že jde o to, že to nikdo neviděl, protože tam je tolik lidí, takže on říkal, že co mu funguje, teda od té doby, co začal, a furt to doporučuje teda, že mám dělat 4 posty denně, prostě já nevím, v 8 ráno, nebo v 8 ráno, potom v 11, 2, 3 a v 7 večer, že prostě tam jsem furt visible, ať to potom ti lidé vidí. Co si o tom myslíš? No, já jsem to dělala celé první rok a půl, a taky jsme valili 3-4 posty denně, ale dneska se na to dívám, hele, já potřebuji dělat business a nejenom marketing a potřebuji dát ten čas jinde. Takže určitě jako to smysl má, ale člověk by si měl říct přesně, jaké mám očekávání, jestli mám nějaké jiné možnosti a říct si, co je pro mě vlastně tou prioritou, protože my budujeme business, do toho budeme ten brand, do toho prostě tohle a je to strašně těžký. U těch osobních značek to není něco, co člověk, jak má produkt, tak se soustředí na produkt a pojďme delegovat tady sítě produktu. Je to prostě jiný. A já v tomto případě OK, když to člověk chce takhle dělat, tak pojďme pracovat jako s nějakou recyklací. To znamená přesně, já jsem předtím taky streamovala jeden podcast týdně, jedno YouTubeové video týdně, takže jsem věděla, že mám třeba 8 reels na týden z tady toho vykatovaných. Do toho jsem věděla, že mi z toho tým vybere jako blogový článek. Z toho blogového článku jsme jako dávali věci do edukativních carousels, takže ten obsah se dá hezky zrecyklovat, pokud člověk čerpá z toho dlouhého formátu a strašně těším, až se do toho vrátím, protože tvořit jenom krátký formát je jako sebevražda. Je to strašně časově náročné a jako ta návratnost toho je fakt jako minimální, jako třeba oproti YouTube a tak, který je prostě úplně skvělej. To přesně právě říkal Brandon, že vytvořte jedno video, příklad na YouTube, říkal, že dlouhé video, aspoň 20 minut a déle, potom si z toho máte spoustu reels, máte z toho blog post a máte z toho posty, malé, že? A vlastně tak to recyklovat, potom říkal, sedněte si
dejte si jeden den v měsíci třeba, dejte si, že on říkal, že on šutne 4 hodinové videa ráno, 4 odpoledne má blog a ví, že má vlastně na 8 týdnů videa hotové. Což je super. Já dneska třeba taky šutuju 4 interviews, ty jsi první, a dělám dneska 4, abych měl na příští 2 měsíce vlastně. To je super. Dělal jsem taky tak dlouho, pak to pro mě bylo v určitě fázi takové, že už jsem v tom měla takový systém, že mi v tom chyběla taková ta jako flow a to, že prostě fakt třeba v ten den jsem si fakt nechtěla povídat, ale měla jsem to studio a věděla jsem, že tam prostě fakt 3 hodiny jako musím být sama se sebou a s mikrofonem. Takže jsem ráda, že tady studio jako dělám doma, že vím, že prostě zapnu kameru a jedu. Ale má to jako určitě z hlediska tady toho ten svůj systém jako dobrý i pro tým, že jo, protože pak tým přesně ví, kdy má očekávat materiály, kdy to má mít hotové, takže tomu jako naprosto rozumím. Jasně, super. Tak a kde ty to vidíš, kde to chceš vzít tu svoji firmu nebo tu svoji brand, ať už to podnikání pro holky nebo tvoje jméno, protože máš, děláš oboje, jsem vidím na Instagramu, kde ty to chceš vzít, co je tvůj cíl? To je dobrá otázka a vlastně ještě nedávno jsem zjistila, že na to jako neznám odpověď a je to proto, že já jdu tak strašně rychle sama se sebou, že já jsem se ještě rok zpátky nedovedla představit, kde budu dneska. A není to, že neznám jako ten směr, kterým chci jít, ale vím, že jsem člověk, co chce toho vždycky dělat jako nějak tak víc a potřebuju v tom mít tu pestrost, jinak mě to nebude bavit a to je moje podnikatelská nemoc, na které potřebuji být velmi vědomá a nevymýšlet furt něco nového, ale zůstat jako u jedné věci, což je fajn, jen si v tom potřebuji najít takový jako systém, zůstat v té jedné věci, ale vlastně nebát se k tomu realizovat i ostatní věci, retreaty, prostě další věci, které jako můžou být s tím ruka v ruce spojené, ale spíše moje vize taková fakt jako zakomponovat do toho více lidí, aby to nestálo jenom na mě a určitě fakt jako vytvořit největší edukativní platformu pro podnikatelky v Česku, což si myslím, že se nám celkem daří. Super, super, to jsou krásné cíle. Mně se líbí to s tím retreats, jak jsi říkala, na to Bali nebo tak. Co, ty, jak to máš s tím Bali? Prostě to zmínila, že někdy jsi v Česku, někdy jedeš na Bali. Proč zrovna Bali? Jak ses tam vlastně dostala na Bali? A ještě takhle jsme neřekli, ty jsi původně někde, protože jsme se potkali na té UPW a že se znáte z Ondru, jsi z Těšína, nebo? Z Těšína, aha, to je sranda, tak jak je svět malý, že? Těšína, Střanovic, tak na půl teďka už. Takže, no, od nás tam jsou největší hvězdy. Každopádně v rámci Bali, no, tady pejsánek, kterého mám, tak je taky zachráněný, převezený imigrant tady v Česku, takže mě Bali absolutně změnilo život a kdybych tady neměla jako určitě nějaké věci, tak nemám tady asi jediný důvod jako zůstávat a je to prostě místo, kde jsem přijela jako s ničím a odjížděla úplně jako v jiném stavu. A můžu říct, že 2 roky, které jsem tam v kuse byla, mě strašně změnily a jestli někomu něco doporučuju, tak ať si zbalí kufry a jede a ať se nedívá na nic zpátky, protože to je to, co já bych doporučila i teďka znova sama sobě. Já jsem tam vlastně byla celý covid, takže celé Bali bylo hodně jiný. Mám tam prakticky všechny své přátele, protože nikdo neodjížděl, nikdo neodlítal, všichni byli zavření společně, takže bylo to krásný. Nezažili jsme moc restrikcí a užívali si prázdné Bali, které nám celkem chybí, ale chápu, že situace je už konečně ve světě je dobrá, ale pro nás to bylo v důsledku hezký a jsem ráda, že jsme se tam jako dostali. Ok. A když vlastně, jak tě napadlo úplně původně jet na Bali? Co, jak tě to napadlo? Že proč jsi nejela třeba do Chorvatska? Jsi z Těšína, že bys jela do Chorvatska? Proč jsi na Bali? Já jsem vždycky hodně cestovala a já jsem žila vlastně v Americe, když mi bylo 19, jsem byla vlastně na pobytu rok a potom jsem se vlastně vracela zpátky do Česka a předtím, než hitl covid, tak my jsme byli na jedné vzdělávací konferenci a tam jedna slečna říkala, že má byt na Seychelách a já jsem se úplně zastavila a říkám, co já tady dělám, já prostě konečně nemám žádné závazky, jako zbavila jsem se bytu, můžu jako jet a vlastně pak hitl covid a nám řekli, že je Bali zavřené, ale jak už to ostatně bývá, tak na Bali se dá vždycky všechno nějak vyřídit a takže jsme to vzali přes Menorku, přes Barcelonu a potom jsme se dostali tam, kde jsme vlastně chtěli prvotně, takže nebyl to jako úplně plán, protože jsme si mysleli, že je zavřené, ale dostali jsme se tam, jsem za to strašně ráda, protože mi to dalo absolutně všecko a vím, že tam ještě budu. A doufám, že dlouhodobě. No a ty jsi říkala, že kdyby tě nic nedrželo tady v Česku, tak bys si tam klidně bydlela. Tak co tě drží v Česku? Třeba tento čtyřnohý fešák, kterého už zpátky nedostanu. Nedostaneš? Jak to? Není to úplně oficiálně možné, no. Jakože musíš mít papír k tomu, aby si převažela psa nebo něco takového? To ani není jako možné oficiálně vůbec jich vyvést, ani vlastně jako přivést, takže jsem ráda, že to mám jednosměrně za sebou. Aha, jo, jasně.
Dobře, a když tam jsi na Bali, tak tam si potom pronajmeš něco, kde bydlíš na tu další dobu? Jo, jo, ono se to dá jako hodně hezky pořešit, když je člověk dlouhodobě, tak celkově ví, co už kde jak, dělají se normálně jako dlouhodobé rentály, člověk si jako může hrát i s nějakou jako myšlenkou, že to třeba vezme dlouhodobě, pak tam v létě není a může to jako nějakým stylem posunout dál, samozřejmě je potřeba na to myslet i z hlediska jako papíru a těchto věcí, aby to bylo oficiálně v pořádku, což jako se nemůže samozřejmě, ale vždycky se to dá nějak pořešit přes nějaké agentury a tak, takže to je třeba hodně forma, kterou dělá i hodně mých známých, že když se prostě vrací do Česka na léto, tak ví, že prostě tu svoji vilu můžou rentnout dále a prakticky jako jim to zaplatí celý ten rok, což je jako fakt skvělý. Hmm. Jo, jo, určitě, super. A ty jsi říkala, že by si chtěla pro lidi, nebo už si to dělala, že by si vzala nějaké biznesy nebo dívky, jo, holky retreat z Česka na ty retreats do toho Bali? Ne, teďka děláme první ročník. Upřímně nevím, jak to ještě dopadne, je to teďka v řešení, ale když mi bylo už 18, tak já jsem tenkrát pořádala zájezdy pro 50 lidí, jako sice trénuji v Chorvatsku, ale vzala jsem jako velkou skupinu lidí tenkrát dvakrát za sebou, což bylo super. A vlastně zase, jak se dívám zpátky, tak mě to všechno tak spojovalo, abych vlastně dneska dělala to, co jsem chtěla, což je jako úplně šílený. Hmm. Ok, no. Ono se to vždycky tak nějak skloubí dohromady. To spojuje, no. Je to jako hezký, když se člověk podívá zpátky a jak vlastně řekl Steve Jobs, to jeho známé spíči, že vlastně ty jednotlivé zkušenosti si dokážeme spojit až zpětně, ne když se díváme dopředu. A někdy bych si přála vidět dopředu, proč se některé věci dějou, ale tady je ta fáze věřit tomu, že je to tak, jak má být. Hmm, určitě, určitě, no. Já si taky pamatuju, jak jsem v Česku byl, tak jsem podnikal 3 roky, dělal jsem pro firmu ZFP, což bylo jakoby finanční zprostředkování. No a tam taky musíš jít na schůzky, že mluvit s lidma, buduješ tým a prezentuješ se. No a pak jsem přijel tady, já byl jsem v kuchyni a měl jsem food truck, takže tyhle věci jsem jako moc nějak nemohl využít jako skills, že? No ale vlastně teď, jak jsem se dostal k property, no tak potom tohle je zase důležité, umět mluvit s lidma a jít mezi to, že protože vidím, že hodně lidí jsou třeba shy, že se stydí jakoby jít někam a nebo zvednout telefon a pro mě nebylo problém zvednout telefon, protože jsem udělal tolik telefonů v Česku, že tolik ne, že mě to nevadí, že? Takže vždycky ti to někam vede a důležité potom, dobré je potom to vidět, že aha, proto jsem to dělal. A dovedeš si představit ještě život v Česku? Ne. Ne. Já jsem upřímný. Já to chápu. Ne, já to mám stejně. Bije se to ve mně, mám to stejně a je to, já to tady miluju, ale jako někde uvnitř mě vím, že to není to místo prostě a vždycky, nevím proč, ale vždycky mi bylo prostě v zahraničí tak nějak jako líp. Tak jako větší volnost mi to přišlo a takové jako ten, že se nesnažíš vlastně jako nasáčkovat do nějaké role, ve které být jako sám vlastně ani nechceš. Ano, ano, přesně tak. Jako mě se třeba tady líbí, příklad, my bydlíme ve Skotsku, že tady jsou lidé hodně příjemní a hodně vstřícní a kind, jo, že třeba hodně lidí tady přijede z Česka nás navštívit, jo, rodina, přátelé a tak dále. A příklad takové malé věci, jako že třeba, já nevím, lidé, máme třeba box venku, teďka tam sice nemáme, ale mývali jsme tam vajíčka, box. No a teď tam je honest box, že? Prostě lidi si vezmou vajíčka a dají tam 2 libry, že? A lidi se ptají, no dobře, a tak co když jenom vezmu vajíčka, co když vemu všechno, nedají ti tam peníze? Říkám, no tak tady tak lidi nepřemýšlejí. Oni ti tam prostě dají ty peníze a vezmou si ty vajíčka, oni jsou tady fair. Tady lidi takhle to neberou, že? Nebo jiný, třeba teďka manželka byla nedávno, čekáme 3. miminko, tak byla v takovém něco jako charity shop a tam dáš jenom libru a tam si můžeš jít cokoliv, že? Úplně cokoliv za tu libru. No ale lidi se jenom vezmou to, co potřebují, ne že to všecko veme jeden člověk a potom to jde někde přeprodávat, že prostě ta mentalita je to trošku jiná, že člověk v Česku hned lidi myslí na to, jak jako ne všichni, ale co mám ze zkušeností vlastní, že jak najít nějakou klíčku nebo jak to trošku, tak říkajíc, ojebat. No. No jako ta Praha je jako v pohodě. Myslím si jako relevantně, vzhledem k tomu, že je to takové multikulturní, ale jako ty západy všech západů, naprosto rozumím. Jo. Super. A ještě se tě zeptám na pár věcí, já nevím ani jak dlouho už jedeme. To není tak dlouhé. Co by si třeba řekla, já jsem viděl nějaké právě videa, co ti třeba pomáhá v rámci tvojeho biznesu a tvojeho bytí, co třeba děláš, nějaké daily rituals nebo nějakou rutinu, co bys tak třeba sharela? Takhle, kdybych to měla říkat pro lidi, tak absolutně řeknu, ať se nedívají na mě, protože já jsem magor, který stával ve 4 ráno, když mi bylo 14, abych mohla chodit trénovat, běhat. A tady se jako dostanu k tomu, že ne všechno, co funguje pro mě, bude fungovat
pro ně, protože já na to nepotřebuji myslet a diktovat si to a psát si to do deníčku, protože je to pro mě absolutně automatická záležitost. A to občas vídám, že si někdo jako vezme tak jako inspiraci a snaží se do toho za každou cenu nasáčkovat. A já říkám, nesáčkujme se do ničeho, prostě dělejme to, v čem nám je dobře a uspůsobme si to tomu, jo. Takže jako můj ideální režim, vstávám ve 4:30 a běžně teda chodím jako ráno na jogu, abych se dělala ráno brzy u počítače. Teďka jsem to na chvíli jako vyměnila, jsem chodila ráno cvičit, jenže když já jdu ráno do fitka, tak fitko otvírá později, už jsem v práci později a už se to jako tak žene, takže raději chodím do toho fitka si vytřepat ty myšlenky z té práce, než abych tam chodila ráno fresh, protože fakt ráno cítím, že na to myšlení, prostě na tu kreativu, tu energii mám a je to ta priorita, které bych to měla dávat, takže ráno si dávám snaž jako jogu, strávím ten čas sama ze sebou, práce a fakt jako po práci snažím chodit cvičit nebo nějakým stylem hýbat, abych se cítila fajn i po té fyzické stránce, protože ono přece jenom sedět celý den za stolem taky není úplně ideální, ale velmi mi určitě pomáhá jako blokovat si jednotlivé aktivity na práci a neodbíhat od toho jak idiot, protože pak člověk dělá všechno a po 8 hodinách práce zjistí, že neudělal vůbec nic. A občas z toho sejdu i já, ale musím se fakt tomu vědomě vracet, abych věděla, co je vlastně to, co potřebuji udělat a dávala tomu tu prioritu. A vlastně jsem se taky uvědomila, že moje priority se vždycky nemusí rovnat prioritám té firmy a prioritám toho týmu. Protože vlastně jsem přišla k počítači a řešila jsem zákazníky, řešila jsem klienty, řešila jsem tým. A to vůbec nebyla moje priorita v tu chvíli. Moje priorita byla, pracuji tady celé dopoledne na projektech a absolutně to neotvírej. A bylo to pro mě strašně těžké si tohle z toho realizovat a vlastně oddělit ty priority od sebe a neházet si všechny priority na mě, i když je to moje odpovědnost, ale vlastně jako není v ten daný moment. Takže to je to, co se týče práce. A jinak fakt poslouchat se, protože někdy můžeme chtít strašně moc tlačit na pilu a nepůjde to. A já jsem celé fakt jako 2 roky fakt jako jela bomby, ale to mi to prostě nejde. To prostě ne, že bych jako nechtěla, ale furt se něco děje. Já jsem prostě celý únor, protože jsem byla na dovolené na Bali, v dubnu jsem byla na operaci, v květnu jsem se stěhovala, pořád jako něco a vlastně já se do toho furt nemůžu dostat a už jsem to vzdala, že si to jako budu vyčítat. Spíš jsem se na to podívala, tak OK, je to tak, jak to je. Podívala jsem se na svůj karmický rok, je to prostě rok prostě o učení, o prostě létání, OK, super, beru, ale vím, že jako doufám, že příští rok se do toho dostanu a budu moc být jako ve svém fokusu, protože trochu mě to znervozňovalo, víš, jak jsem byla zvyklá, je tady svoje jako 24/7 bomby a teď pořád nějaké akce, tamto a teďka já říkám, ale já potřebuji jako pracovat, ale nemůžu se do toho jako zpátky vůbec dostat, takže chci říct, že prostě i já tyhle ty věci mám a že to je úplně normální, když jako z té cesty nějakým stylem sejdeme, protože z ní scházíme pro to, abychom se třeba našli. Super, super, děkuji. Z toho mi napadlo pár věcí. Jak jsi říkala o tom, že ráno máš tu nejvíce energii tu na práci, já to mám to stejné, ráno můžu dělat nejvíce a potom třeba se někdy dobít přes den, což je super. A jedna taková věc, co mi napadla, jak jsi říkala, no, že lidé často odbíhají od toho, že z něco začnou, že mají třeba plán. Já to řeknu na sobě, jdu a mám naplánované, že budu dělat 2 hodiny, budu telefonovat, budu bookovat, abych měl viewingy, abych mohl jít na schůzky, se podívat na nějaké nemovitosti během příštích pár dnů, že? No a teďka ten ti napíše, e-mail ti přijde, Facebook, notification a ty už si distracted, že tam. Teďka ti napíše tým právě, že no tam je problém, tam v tom apartmenu je, něco se děje, že? A tak dále a teďka ty si to hned přečteš a aha, no tak co teď, že? A vlastně jedna věc, co mi hodně pomohla, je, že vlastně to říkal Dean Graziosi, že on se nedívá na žádné věci, které jsou vlastně, které by měl pořešit ten tým dříve než jsou 2 hodiny odpoledne. To je, člověk musí podle mě, jinak fakt nic nedělá. Že říkal, že 95% věcí se pořeší samo do té druhé odpoledne a on potom už pořeší jenom těch 5% věcí, co musí na to jít. Ale když si začínal hned ráno, tak říkal, že musel řešit strašně moc věcí, protože myslel, že on to musí dělat. Ale tím, že tomu dal ten čas, tak potom ti lidi zjistili, a já to vidím taky na sobě, mi někdo napíše zprávu, že no, se mi něco zeptá a já neodepisuju a někdy neodepisuju, že nechci a někdy ani nemůžu, protože jsem busy, ani to nevidím a potom zapíšu za hodinu, no už jsme to pořešili, už je to všechno OK. Říkám, no, právě. Jasně. Promiň, že někdy někdo, člověk musí počkat, že? No jasně. Jo. A v rámci rutiny, no, 4:30 stav a to je celkem brzo. To je celkem dost brzo. Jako. Dá se to. A ty jsi teda chodila běhat, jo?
Já jsem profesionálně sportovala, takže já jsem musela ještě před školou si zvládnout jeden trénink, po škole druhý trénink a večer jít spinkat poctivě 8, takže... A to byly co, dlouhé? Dlouhé trasy nebo sprinty? Dlouhé. Jo, já jsem 17. běžela 24 hodinový maraton a vlastně můj poslední závod byl na mistrovství světa ve Spartanovi a v Řecku, kde jsem v elitě doběhla 6. To byl poslední moment, co jsem si řekla, že už chci jít dál, protože jsem už chtěla být holčička a ne být celá od krve a v blátě a všechno kolem. Tomu rozumím. A ještě, co jsem to chtěl říct, ještě mi napadla jedna věc a teď jsem to zapomněla z toho, jak jsi říkala věci. No nic, možná ještě mi to napadne. Tak ještě teda jedna věc, že když třeba je někdo příklad z tvojí audience v Česku a chtějí třeba začít dělat nějaký biznis, jak jsi říkala, nemusí mít všichni velké cíle, ale třeba k práci, něco málo, nějaký přivýdělek, třeba mají nějaký nápad, co by byly třeba první třeba kroky, co bys jim doporučila udělat, aby nějak začali vůbec? Fakt si uvědomit, proč to chtějí dělat. Jestli je to čistě pro prachy, tak super. Super, je to úplně v pohodě, chápu, ale o to víc člověk bude muset počítat s tím, že se bude muset sekat a disciplinovat, aby to dělal. A já vždycky říkám, že jsou tady jako dva faktory motivace. Jeden je ten, kdy nám teče do bod, kdy fakt jako musíme, a ten druhý je, kdybychom, bylo by fajn mít víc. A takové to, bylo by fajn mít víc, a většinou lidem úplně nevydrží. To je tak, když chodí prostě hubení lidi do fitka, kteří prostě nemilují sport a jdou tam, bylo by to fajn. No prostě jako je tam, bylo by to fajn, ale dám si prostě dortík, jo. A lidi, co jsou nemocní a do toho gymu jdou, tak ví, že prostě už jako musí. A fakt je důležité potom si uvědomit, jako proč to chci dělat a co je zatím. Já jsem věděla, že i u mě zatím, proč jsem začala dělat to, co dělám, byly fakt i ty nejtěžší věci, kterými já jsem se jako procházela i v rámci jako rodiny. A vlastně až to jsem pochopila až zpětně díky terapiím, vlastně proč pro mě je tak podpora důležitá a vlastně vůbec jako vytvářet to místo, kde jakoby tohle stojí, protože já jsem to vlastně nikdy neměla. A hrozně mi to pomohlo v tom zůstat i konzistentní na té cestě, protože člověk ví, že to fakt nedělá jenom pro sebe, ale že tady má jako nějaký širší zásah. Ale můžu říct, že 2 roky zpátky jsem to vůbec nevěděla. Nebo neviděla jsem to. Věděla jsem, že to pro mě je důležité, ale nevěděla jsem, jak moc. Takže určitě si reflektovat nad tímto a říct si, co fakt chci a jak chci žít. Protože řada lidí se dívá na to, kolik chtějí vydělávat, ale vůbec se nedívají na to, jak já chci žít. A já díky tomu, že jsem podnikala někdy už od 16 let, kdy jsem jako pracovala s klienty ve fitku, a tak přesně někdy kolem 20 jsem byla ve stádiu, kdy jsem měla plný kalendář klientů a neměla jsem čas. A když jsem začínala s onlinem, tak jsem věděla, že to chci je čas. Proto jsem třeba nechávala ležet na stole 1-1 klienty individuální. Proč? Protože jsem věděla, že chci čas a že chci systémy. A proto jsem šla hned cestou digitálních automatizovaných produktů. Chtělo to mrtě času, prostě potřebovalo to fakt čas na to, abych já třeba nechala ležet i ty peníze na stole v rámci těch klientů, ale bylo to, že jsem řekla tomu ne, získala jsem ano na věci, které jsem chtěla dělat. A strašně moc lidí říká ano všemu, protože si myslí, že tomu ano říkat musí, ale nemusí, pokud víme to, co opravdu chceme. Protože pak řada lidí vydělává třeba peníze, ale nemají čas na to, co je pro ně důležité. A pro mě je fakt sakra důležité jít si zacvičit. Pro mě je fakt důležité jít ve středu na narozeninovou oslavu. Mně je jakoby úplně jedno, jak já funguju. Já si prostě koupím letenku a zítra budu úplně jinde a jsem s tím úplně v pohodě. A to byl pro mě vždycky ten cíl. A vlastně čím dál víc si uvědomuji, že mě nikdy ani nešlo jako tak nějak jako o finance, jak vlastně o tu možnost té volby. Takže to je druhá věc a třetí věc určitě sociální sítě. Určitě jako budování brandu, protože brand je dneska to, co vás podrží v každé situaci, nehledně na to, co budete dělat. Jako pro mě to byl kdysi nástroj, který mi pomáhal získat sponzory a partnery pro různé jako sportovní eventy a podobně. Tak stejně později pro mě to byl nástroj, který mi pomohl prodávat merch, pomohl prodávat digitální produkty, poté uspořádat jako retreaty, dneska jako budovat na tom firmu. Tím, že jsem na těch sociálních sítích poměrně dlouho, tak vlastně má to svoji super výhodu a to, že nás lidi znají, ale mělo to třeba velkou nevýhodu v tom, když jsem začínala dělat něco nového, protože mi strašně moc lidí z těch sítí odešlo. A to člověka jenom strašně spochybňuje v tom, dělám to dobře. A to byly fakt jako tisícovky lidí, co jako odešli. A byl to jako hodně velký tlak, protože člověku trvá, než najde něco, v čem je dobrý. Já jsem našla to, v čem jsem dobrá, každý mě to obdivoval, všude jsem vyhrávala medaile, ale já jsem byla nešťastná.
a věděla jsem, že chci změnu a uvědomila jsem si, OK, já raději udělám změnu, než jít tak, jak chci, aby ostatní si mysleli, že já se směju, ale spokojená nejsem. Takže vlastně i udělat tady tuto změnu s tím vnějším nátlakem může být těžké, ale člověk musí vždycky vědět, že to dělá nějakým stylem jako pro sebe a pro to, co chce. Ano, ano. Super, děkuji za to. Já si pamatuju taky moment, jak jsem kdysi dělal street food, jsem měl food truck, ale tam musel jsem tam být od rána do večera. Je to náročný biznis a nefungovalo to a prodělal jsem peníze. Ale vlastně byl jeden moment, kdy jsem prostě měl nehodu s tím food truckem, prodělal jsem za víkend 3000 liber, které jsem ani neměl. No, strašná zkušenost. A potom jsem přišel domů a vlastně Štěpánka, moje dcera, měla teprve 2 týdny a já jsem tam skoro celý týden nebyl, protože jsem byl s tím food truckem na, to bylo v létě samozřejmě, na různých akcích a vlastně a potom vlastně po taky poslouchání různých videí a tak dále a vlastně znova Dean Graziosi říkal, že je důležité si právě setupnout ty values životní, co jsou pro tebe ty nejdůležitější a že vlastně on třeba i hiruje lidi podle values a ne podle experience, protože pro on chce vybudovat dlouhodobé relationships, tak já jsem si právě napsal ten list těch values taky právě, že rodina na prvním místě a tak dále vlastně, takže ty věci, co člověk dělá, dělá proto, aby s tou rodinou mohl být, že? Takže to je právě to pro mě třeba. To je strašně super, no, říct si fakt, co je pro člověka důležité, pro mě třeba rodina jako na prvním místě není. A vím, že to je prostě třeba moje práce, ale vím, že se to prostě může jako změnit, ale neznamená to to, že na ně nemám čas nebo že na ně nechci mít čas, je to to, že prostě teďka moje priorita a je to přesně o tom, jako, že vlastně nic není špatně ani dobře a že je to vždycky prostě tak, jak to chceme my, ne jak to má někdo druhý. Přesně tak, ano, každý to má nějak jinak a důležité je žít tím stylem, jak to člověk cítí, že a ne jak to ostatní tě vidí nebo přesně, vnímají, že, protože přesně. Taky právě, že jo, já můžu pracovat o víkendu, já pracuji taky hodně na počítači a můžu vydělat více peněz, že, ale jde o to, že já chci strávit čas se svojí rodinou, že, takže prostě to je to důležité, že mít tu freedom toho, že třeba se zeptá manželka, jedeme, chceme, plánujeme na Tenerife příští rok, co jsme plánovali před pár měsíci. Jaké datum mám říct já těm našim kamarádům? Říkám, jakékoliv chceš, mě to je jedno, že tam dáme blok a jedem, že? Já se nemusím ptát nikoho na volno. To je právě to super, jak jsem byl v restauraci jako číšník, tak jsem se musel ptát a pak mi řekli, no ne, to nemůžeš jít na 2 týdny, protože to je léto, to je busy, to nemůžeš, že? A prostě takové ten pocit, že ty jsi závislý na někom, no hrůza. Chápu. Ale jo, to je skvělý, že jste se takhle jako našli a hlavně, že ti to sedí, víš, protože ten systém je prostě strašně důležitý mít ne v práci, ale jako ve všech těch ostatních sférách. A ještě mám teda poslední otázku. Máš, když máš ty těžké chvíle, někdy si říkáš, že někdy ti to nejde, nebo tento rok je takový učící a někdy si třeba let down nebo něco. Máš někoho, kdo ti třeba pomáhá, ať je to nějaký kamarád, coach, mentor, nebo někdo, kdo tě drží třeba accountable, někdo, kdo je tam pro tebe, když právě se potřebuješ někomu svěřit? Můj pes si teďka lehl na záda a zakňučil, takže myslím, že tomu asi slyšel. Určitě je to Balísek, jmenuje se Bali, překvapivě. Ale určitě je to jako terapeut, ale můžu říct, že je strašně důležité přichození na terapii mít ten čas jako reflektovat, protože vlastně já jsem měla teďka okolo zkušenost, že vlastně na mě někdo navalil terapie pomalu prostě 2x týdně a já jsem fakt došla do stavu, do kterých jsem si jako v životě nemyslela, že do nich jako dostanu, jo, jakože úzkosti a takhle a říkala jsem si, OK, to je jako trochu too much a vlastně bylo to jenom proto, že furt vlastně jako něco vytahujou a teď člověk má pocit, že je s ním něco špatně, že furt něco řeší a teďka stačila fakt jenom malá věc v práci a já jsem musela ukončit hovor, já jsem se jako fakt začala třeba dusit a říkala jsem, co to je prostě, ne, já jsem byla vždycky v klidu a vlastně je to jako strašně důležitý vědět, kdy je i dobrý fakt od toho jako povolit, i od toho jako hledání a od nějakých jako odpovědí a dát si ten čas, protože vlastně furt něco řešit taky není úplně dobré. Takže určitě je to jako terapeut, určitě je to jako coach, určitě já mám ráda jako i karmalogii hodně, ta mi velmi pomohla i hlavně v tom, abych pochopila, v kterém tom roce se nacházím a čemu mám říkat ano, čemu mám říkat ne a na co si třeba mám dávat pozor. Takže to jako určitě všem doporučuji, protože když člověk ví, v jakém roce je, tak ví třeba, čemu má říkat ano a já třeba díky tomu vím, že se nemusím frustrovat tomu, že mi v uvozovkách nejde pracovat, protože vím, že ale ta práce jako finančně mi půjde, ale já se proto letos vůbec jako nemusím namáhat, protože vím, že jsem tam prostě zajela 2 roky prostě systému, které to zvládnou a já tím, že vím, že to tak je, tak vlastně nemusím v sobě hledat tu chybu, ale vím, že to prostě nějaká konstelace tohoto roku pro mě a v klidu a můžu se prostě soustředit třeba, nevím, že poletím do Peru nebo někde. Takže to je určitě fajn a myslím si, že je hodně jako důležité mluvit
mluvit, no, mluvit o tom jako s kamarády, se všema, já jsem teda jako hodně otevřená, až moc věcí podle mě jako sdílím online, což mě nevadí, protože pro mě je to hodně jako běžný, ale už si taky dospívám k tomu, že možná některé věci nemusí hned online být. Obzvlášť, když se jedná třeba o druhé lidi, kterých se to taky týká, tak i když se mě jako někdo v rozhovorech zeptá, tak už se tak jako snažím prostě říct, že na to nechci odpovídat. Nejde jenom o tebe, ale o ty druhé, taky samozřejmě. Já jsem vždycky jako odpovídala úplně na všecko a si říkám, OK, ale ten člověk si to může jako poslechnout a vzít to jako úplně blbě a přitom a zase prostě zbytečný jako tohle. Takže to jsem se taky musela naučit vlastně říct tohle jako prostě to je téma, které nechci rozebírat do druhého člověka, tečka. Jo, jo. Super, paráda. Děkuji. Jo, zvládli jsme to. Děkuji moc za krásný rozhovor. Bylo mi ctí tě tady mít a já jsem se sám něco naučil, takže hned to jdu aplikovat na moje social media. Samozřejmě budeme v kontaktu a těším se, až přijedu někdy na Bali za tebou. No. Na tu retreat. Jo. A jo, tak super. Se těšit. Tak jo, tak děkuji moc, držím moc palce a měj si krásně. Jo, taky se mi pěkně. Zatím. Ahoj. Ahoj, čau.